jsem chtěl říct něco vážného, ale vytáhl jsem si jedničku. Takže to končím. Vidím, že jste unavení, řeknu úplnou blbost. Všechny nás vždycky zajímá, proč lidové písně. Vidím, tady jsou nějací anonymové, kteří znají lidové písně nebo je napsali. Nás všechny zajímá, proč lidové písně jsou takovým jenom krátkým výsekem z nějaké situace. Třeba skákal pes přes oves. On skáče, potká myslivce, skáče dál. Kde je poučení, kde je poenta? Pan Fenek skákal pes v průběhu roku. Skákal pes přes oves, vedle zrálo žito. Žitu bylo líto, do pláče, proč přes něj pes neskáče? Skákal pes a přišel srpen, pod psem oves žali srpem. Skákala fena přes kupky sena. Pila vodku a brufena. Skákal pes přes holé pole, přišlo září a děti ve škole zpívali lidovku Nezněla cize, o psu a ovsu, jenž byl sklizen. V říjnu na mezi dozrály trnky, skákal pes a skákaly srnky. Ona je blbá, hodně ta básnička. Říkám nakonec, že... Skákaly srnky, děti na mezi pouštěli draka, pes draka neměl a tak skákal. Posouváme v tom roku do podzimu. Děkuju. Listopad listí má plný kapsy, hází to listí, hází ho na psy. Hodně blbý jsem. Deští v mlze ten pes ho psá, přestože je počasí pod psa. Ptal se pes, jak skáče se fence, skákala fenka přes adventní věnce. Skákala nálada vánoční doby, vysoko nad psem skákali soby. Do nového roku už se to překlápí. Skákal pes, skákal v lednu. Oves byl furt v nedohlednu. Padaly vločky a pes po očku vyhlížel nějakou ovesnou vločku. Skákal pes v období půstu, skákal pes přes ledovou krustu. Skákal pes a pod psem dole, únor bílý sílil pole. Skákal pes vedle své fenky, skákala fenka přes sněženky. Zima se pomalu vzdávala žezla, vedle psa kočka dírou lezla. Čím dál blbější, ale už je jaro. V dubnu sedlák osivodovéz, zasadil pod psem, zasadil oves. Skákal pes přes ovesné klíčky. Neskákal rovně, dělal kličky. Já už půjdu. Máji na návsi vyrostla Majka. Skákala přes Majku Fenka Lajka. Skákala z Ruska z dlouhého vandru, skákala Lajka ve skafandru. A teď pozor, pro matematiky sloka. To tady nikdo není. To nevadí. Semestr končí a všechna děcka snaží se naučit písmena řecká. Strach je drtí, podléhaj skepsi, který je fí, který je psí. A někteří se našli někoho. Díky. A už to bude končit, už se dostáváme do stádia, kdy oves bude dobrý. Takže skončila škola, odešla skepse, skákali děti přes oves se psem. 5. července, co se to děje, skáče Cyril přes metoděje. Skákal pes přes oves, podívej na psa, co takhle o tom básničku napsat. Jenže se kosí, kosit se musí, kombajny v ovsu dělaj psí kusy. Dělaj psí kusy. Dělaj psí kusy. Pro nás.